Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte u dalšího závodu BMW M6 Endurance Cupu od Czech Online Race Group. Konkrétně tedy tradičně se mnou s Vladimírem Buberlem, Boreasem CZ u Lobby B. Vítejte, dámy a pánové, dnes na legendární trati, kde se jezdí už od roku 1921, tedy v belgickém Spa, tedy Spa Francorchamps, a dnes večer se tedy pojede Lobby B BMW M6 Endurance Cupu právě na této trati. Takže vítejte, zdravím všechny do publika. Doufám, že problémy s grafikou vítěz kvalifikace v rámci Lobby B Stislav vzal pole position do toho hlavního závodu. Takže za chvíli se nám to už přepne zpátky kvalifikaci. První skončil tedy Stislav 2:17 694, takže velice rychlý čas. A já už se moc těším, jak to tady bude dnes večer vypadat. Takže si všechno nastavíme tak, jak to má být. A za chvíli už bude odstartováno. První tedy Stislav, druhý Mordre, třetí Zemo, čtvrtý Neuby, pátý Alfonsem Sídekl, šestý Adi Raffi a tak dále a tak dále. Máme odstartováno, dámy a pánové, tady na belgickém Spa. Tak stále první Stislav, ale už se nám to tam prohazuje. Stislav 7,3 sekundy náskok. To je první pozici a má tam i nejrychlejší kolo. V tom třetím kole zel 2:18 371. Takže krásná práce zatím. Vypadá to podle stavu paliva a pneumatik na ještě jedno kolo. Takže nějakých 6 kol jde odjet. Možná i víc, jak to bude vycházet s těmi pneumatikami a tím palivem, ale řekl bych, že asi spíše podle toho paliva nějakých 6 kol. Vidíme, co tady Adi Raffi. Tento závod jede velice konzistentně. To vidíte ty časy 2:19, 2:18, 2:34, 2:37, ale to byly určitě návštěva boxů. 2:19, 2:18, 18. Takže krásná práce zatím od Stislava. Závodní tvrdou směs. Ale také to na ní nebude dojíždět, protože tam má něco pod čtvrtkou nádrže. Tady musí Stislav jet jako o život. A zatím to tak vypadá. Pořád kolem 2,4 sekundy. Asi nejspíše udrží. Tady nechci to nějakým způsobem zakřiknout od Stislava. Tady vidíte tu konzistenci jednotlivých kol. Tady opravdu se pohybuje někde kolem 0,4 v těch posledních 3 kolech. 2:18 624, 2:18 485 a 2:18 881. Takže krásná práce od Stislava. Už to nyní najel Stislav. Poslední orůž. Máme zatáčku Brusel. První tedy Stislav. Poslední kolo. A vypadá to, že Stislav se drží 3,3 sekundy před Neubym. Adi Raffi tedy třetí. Můžeme se podívat, kde se nachází Stislav. Ten už přijíždí do té šikany. Máme vítěze tohoto závodu na belgickém Spa Stislava, takže velká gratulace. Druhý dojíždí, gratulace Stislavovi.
za vítězství v tomto závodě. Dnes, a to sice první tedy skončil Stislav, takže krásná práce, ještě jednou gratulujeme k vítězství. Druhý